chlapci v košelách a červenicích s kloboučkem, protáčející po parketu děvčata v sukních s věrtochem a lejblema. Tak vypadá od nepaměti sál Kostické sokolovny první novoroční sobotu a také letos dodržel slovácký krůžek společně se zdejší chasou mnohaletý zvyk. Kostická sokolovna tak opět ožila tradičním korovým plesem. V první řadě vás musím přivítat na Krovém plesi v Kosticích, který tady pořádáme už roky rokovci. Naši stařešci to už začali, tak my pokračujeme dál, snažíme se to udržet tady ten folklor zákonitě a doufám, že se nám to podaří a přidáme to tým mladším. Uvidíme, co to udělá. No. V Kosticích Krový ples nepořádá samotná chasa, jak je zvykem v okolních vesnicích, ale hlavní zásluhu na organizaci má zdejší slovácký krůžek. Ovšem jinak je podoba plesu tradiční. V 8 hodin tak parket zaplnili pestré kroje. To se Kostická chasa chystala zahájit ples před tančením Moravské besedy. Krojovaná chasa se nepodílí přímo na pořádání plesu, jak to bývá v jiných vesnicích často, ale krojovaná chasa se podílí na vlastně přípravě besedy, jak jste mohli vidět, na přípravě sol a taky vlastně se podílí na tady přípravě sálu, jak tady vypadá vlastně na chystání sálu. Jak dlouho jste se chystali na besedu? Jelikož jsme teď měli docela dost mladých lidí, kteří to netancovali ještě, tak jsme se chystali déle než obvykle, víc jak měsíc, ale myslím si, že se to zvládlo a přibližně ten měsíc to bývá před Vánoci. Podílela se teda hlavně Kostická chasa, ale byla tady jedna trnovská děvčica a jedna teda moje přítelkyně, která je teda ze Šumperka, ale moje babička teda oblekla do kroje. Účastní se dnes i nějaké přespolní chasy? Určitě, viděl jsem tady trnovskou chasu, lanžotskou, moravskou, dokonce i ze Slovenska, myslím z Kutů. Podle ohlasu byly loňské hody v Kosticích jedny z nejpovedenějších za posledních několik let. Noví stárci, kteří se tu stejně jako v nejbližším okolí volí na Štěpána, tak před sebou mají náročný rok a výzvu v podobě zopakování úspěchu hodů. Právě se teď zavedlo u nás, že na hody byl vstup vlastně dobrovolný, že nebylo, jak je teď vlastně 100 korun nebo kolik bylo, ale je vstup dobrovolný, to znamená, že to nalákalo možná i víc lidí, ale pravda je taková, že i stárci byli výborní, byli na všech hodech a taky to tak vypadalo, že opravdu šlo hodně lidí, domácích i přespolních, takže za posledních typu 6-7 let to byly jedny z nejlepších hodů, co se týče účastí, co se týče zábavy. Krojový ples každoročně roztančí jiná kapela. Letos hosty na parket nalákala Moravanka, která zahrála osvědčené lidové a folklorní hity. Růžičku pěknou, pěnku sladku, druhej donese. Růžičku pěknou, pěnku sladku, druhej donese. Slovácký krůžek pečlivě dbá na pestrost programu a zábavy a výsledkem je jeden z nejnavštěvovanějších plesů v Kosticích. Krojový ples v Kosticích, bych řekla, má
tradicí snad až od nepaměti. Co já pamatuju, a teda to už je hodně let, tak každoročně se konal krojový ples, vždycky je to velká sláva pro obec. Stará se o to především slovácký kružek a chasa a řekla bych, že byl vždycky i nejnavštěvovanější. Pokud se jedná o kulturu v obci, tak obec si myslím, že se velmi správně k tomu staví. Podporujeme úplně každou akci a samozřejmě tento krojový ples je tradicí. Vrátím se k tomu ještě, že bývá první sobotu po novém roce a každý rok tedy hraje jiná kapela, možná už to pan Kučera říkal, ale velmi si toho považujem, že oni mají zájem, aby tady ta naše kultura, to znamená kroje, aby se i tímto způsobem prezentovali. My je podpoříme finančně, no oni zas nám za to dělají radost. Don't let